K nadcházející předvánoční atmosféře již zcela neodmyslitelně patří adventní výstava v Petřkovicích. Letos máme nové vystavovatele, nové stánkaře, máme tady na 25 prodejců, takže se to rozšiřuje krásně. Lidi jsou tady spokojení, zatím se jim to všechno líbí, takže jsme tomu i rádi, protože se tady rádi vracejí. Doufám, že budou i nadále. Je to vlastně každoroční pravidelná výstava vánoční. Je to už dlouholetá tradice, akorát poslední dva roky máme nového organizátora, který se velice snaží a dostává tuhle výstavu na větší a větší úroveň. Dobré dopoledne, dovolte mi, abych vás přivítal jménem obce na naší již tradiční vánoční výstavě, kterou pořádáme u nás v kulturním domě. Letos organizátorka na zahájení pozvala malé školáčky z Ostravy, kteří krásně zaspívali. Bude tady i Petřkovická školka, bude tady Petřkovická škola, takže jako zase tady ti domorodci, kteří tady jsou, tak ty tady preferujeme a jsou tady taky. Celá výstava byla letos stejně jako v loni krásnou pastvou pro oči. Ke zhlédnutí a koupi bylo mnohé. Určitě si tady můžou koupit keramiku, máme tady chráněnou dílničku, kteří mají krásnou keramiku, máme tady zahradnickou školu, mají tady zahradkáři svoje výrobky, můžou si tady něco sami odekorovat nebo sami něco udělat. A vlastně je tady i drátkování, nějaký patchwork, nějaké pletení, takže spousta různá, je tady velká škála, čeho se dá nabrat nějaká inspirace nebo koupit něco hezkého. Příchozí mohli posedět u kávy a nasát vánoční atmosféru při poslechu různých vystoupení místních dětí. Máme tady letos nově vlastně ostravskou školičku, takže jsou tady i lidé z Ostravy. Ludkeřovice, to jsou naši věrní zákazníci, vlastně jsou tady Petřkovice, to je klasika a vlastně i Kopovští se tady najdou nějací. Takže určitě jako je tady dost lidí a jsme tomu rádi. Ten, kdo nechtěl utrácet, mohl alespoň načerpat inspiraci, které zde nebylo málo. Určitě poděkovat samozřejmě panu starostovi, který mě tady v tomhle vlastně pozbudil, dal mi tady pronájem sálu, který prostě mám k dispozici, mám na to časovou prodlevu superovou, takže úplně originální. A určitě lidem, kteří mi tady pomáhali, ať už je to paní Dřevěná, ať už je to paní Dana nebo moje dcera, kteří prostě tady s verbou se mnou tady tohle dávají dohromady. Bych chtěl vlastně poděkovat našim zahrádkářům, kteří se zúčastňují tady této výstavy a vystavují, a také chráněným dílnám, kteří vlastně vystavují svoje výrobky. Tím bych chtěl poděkovat, že se zapojí i do toho takové naší charitativní akce. Z Petřkovic, Lenka Racko.